Neprůhledné armádní zakázky si žádají dalšího politika. Policie chce po poslancích, aby jí vydali bývalou ministryni obrany a dnešní místopředsedkyni sněmovny Vlastu Parkanovou. První skupina z nich se rozhodne ve středu. Policie Parkanové vyčítá, že si nenechala před nákupem dopravních letounů CASA vypracovat externí znalecký posudek, který by upozornil na možné předražení celého kontraktu. Parkanová svůj postup hájí. Zbytek bývale vysoce postavených činitelů z ministerstva mlčí. Jak se s kauzou vypořádá žena, která doposud poklidně plula českou politikou víc než 20 let? Každé ministerstvo, které disponuje velkým balíkem peněz, tak prostě budí zájem, že jo? Budí zájem, ať už ze strany politiků, ať už ze strany různých zájmových skupin, lobbystů. Ta situace prostě není jednoduchá. Lidi vám lžou kvůli tomu, aby si ošetřili svoje vlastní zájmy. Přesně takové ministerstvo si Vlasta Parkanová vysloužila v lednu roku 2007 ve vládě Mirka Topolánka. Lidovecká poslankyně byla na špici žebříčku nejoblíbenějších politiků v zemi. Neúprosnou a převážně mužskou smečku poprvé ovládla žena. Nevím, či to byl nápad, ale byla to koaliční vláda a vždycky rozhodující je premiér. Politička bez extrémů a skandálů se ocitla v minovém území s vlastními pravidly. Logicky vojáci asi mají problém to, aby jim velela žena, to si myslím, že je v tom jako zakódováno. Já mluvil spíš s jejími náměstky a hoši mě říkali, no my musíme víc chránit proti tomu, co je tady zvenku. Rychle si proto našla vlastní zájmy, zahraniční mise, útrapy a nesplacené křivdy veteránů a jejich rodin, hrdiny mučené komunismem. Vždycky zapojovala i prostě svoji lidskou část své bytosti a nejenom politickou. Vím, že tak jako někdy si postiskla, že to teda není jednoduchý. Odstrašující spojení armádní zakázky v jejich projevech často neznělo. Za to uměla překvapit nečekaným gestem. Vyznamenání věšila nejen vojákům, ale i armádním psíkům. Ministerstvu vládla milovnice zvířat a milovnice hudby. Dobrý den, prapore, zvěsta plům. Tak už ses rozvinul nad náma. Dobrý den, prapore našich druhů, co jsme je vítali s řípama. Své ráznou píseň věnovala v Praze americkému prezidentovi George Bushovi. Okouzlena snem o americkém radaru v Brdech. Svou ministerskou funkci si užívala naplno. Post ministryně obrany byl pro Vlastu Parkanovou druhým ministerským křeslem její politické kariéry. Tu si právnička, pracující za totality pro státní plemenářský podnik, stavěla pomalu, ale jistě od počátku 90. let. Členka občanského fóra a poslankyně našla politického spojence už ve federálním shromáždění. Vstoupila k nám už v roce 91, v době, kdy to vůbec nebylo módní, tenkrát byla módní ODS nebo OH. Vsadila na Občanskou demokratickou alianci. Ta ji po 6 letech nominovala do křesla ministryně spravedlnosti na místo Jana Kalvody. V začátcích nebyla ochotná dělat příliš kompromisy v zásadních věcech. Na politického spojence si uměla vsadit vždy a včas. Když se ODA rozpadla, vplula v roce 98 do KDU-ČSL. Tady potkala svého politického gurua Miroslava Kalouska. Potřebuje vždycky nějakou silnou postavu, oporu a kdo jí tuto možnost nabídne, tak toho se drží. A byl to právě Miroslav Kalousek, kdo ji spolu s premiérem Mirkem Topolánkem vynesli do funkce ministryně obrany. Podle ex-ministra Jiřího Čunka měl ministr financí o dění na obraně přehled. Neskrýval ho prý ani při jednání vlády o armádních návrzích. Vždycky ten materiál přečetla a pokud tam byla nějaká otázka, která už byla nad její síly, tak většinou jí vypomohl, ano, ministr Kalousek. K silnějšímu táboru se přidala znovu, po neúspěchu v boji o předsedkyni lidovců. Odešla do Kalouskovy TOP 09 a právě ta se teď Parkanovou snaží ubránit před vydáním policii. Všichni na tom neseme stejnou odpovědnost. 3,5 miliardový nákup dopravních letounů CASA zařídil zbrojařský gigant Omnipol. Jeho vlastníkem je Kalouskův blízký známý Richard Háva. Podle policie měl při tomhle obchodu stát zaplatit zbytečně víc než 650 milionů korun.
To byla chyba, že se za tento obchod postavila, ačkoliv ho přenechávala na jiných a celou tou dobu se od něj distancovala. Kolem zakázek tehdy kroužili ostřílení náměstci Martin Barták, Jaroslav Kopřiva, Jan Fulík. Ex-náměstka Bartáka policie loni obvinila za machinace při nákupu Tatrovek. Kolikrát během těch dvou let, tak jsme se bavili o tom, že jí to výrazně stresuje a že by prostě nejradši odešla a jestli jí to stojí za to jakoby dělat tuhletu funkci. Na riskantní nákup ji měl upozornit náčelník generálního štábu Vlastimil Picek. Nakonec s ním ale souhlasil. Barták a spol neprotestovali. Parkanová nakonec těsně před svým koncem na ministerstvu předala návrh vládě. To je ten problém, který teďka dostihl paní Parkanovou. Dohnalo jí to po letech. Místo předsedkyně sněmovny zastihlo policejní vyšetřování v její nejklidnější éře. O zákulisí kontraktu z minulosti zatím nahlas mluvit nechce. Pro 168 hodin ale odpověděla písemně. Při závěrečném projednávání věci na poradě nejvyšších představitelů armády a ministerstva obrany jsem otázku ještě jednou před závěrečným hlasováním zopakovala s tím, že zazníli výhrada, materiál do vlády nepředložím. Všechna vyjádření úředníků a představitelů armády byla kladná a nezazněla žádná výhrada. Pod velkým tlakem, nicméně byla zároveň ministryní obrany a ona trošku opakuje tu strategii, jako v případě nákupu letounu Kaza. Stahuje se do soukromí a to není šťastné. Snažím se dohledávat informace a zpracovávat posudky. Nechat se vláčet špínou rozhodně není příjemné pro mě ani pro moje blízké. Jsme v mailovém kontaktu a myslím si, že je na tom hodně špatně a vůbec se tomu nedivím, protože ona je opravdu citlivý člověk. Ministři přicházejí a odcházejí. Co však zůstává, jsou hodnoty vlastenectví, hrdinství, čest a odvaha. Když se český